Pro pilota stíhacího letadla znamená rychlost přežití. Každý se proto snaží vyždímat ze svého stroje maximum výkonu, aby překonal protivníka. Technologický pokrok přenesl stíhací letouny z věku vrtulových letadel do éry proudových motorů. Z hranice pádové rychlosti přes hranici zvukové bariéry. Pomocí počítačové grafiky se ocitnete v kokpitu nejrychlejších stíhaček, které využívaly rychlost jako zbraň proti svým protivníkům. Vrcholem bude první kanónový sestřel při nadzvukové rychlosti. Ukážeme vám zblízka taktiku stíhacích soubojů. Česká televize uvádí americkou dokumentární sérii Letečtí stíhači v boji, druhá řada, část desátá, Rychlost jako zbraň. 21. leden 1944. Moskyto kanadských královských leteckých sil pod příkrovem temné noci přelétá kanál La Manche. Za řízením sedí americký pilot Lou Luma. Letět přes kanál bylo jako letět v temném sudu. Nic jste neviděli. Ani jste nevěděli, kde je nahoře a kde dole. Luma a jeho navigátor poručík Colin Finlayson byli v akci zvané Night Intruder. Jejich úkolem bylo ničit německá letadla, která se vracela na své základny. Psychologický efekt těchto útoků byl velký, protože Němci věděli, že až se budou vracet domů, budeme na ně vetně číhat. Lumovo Moskyto se blížilo k základně Hildesheim v Německu. Protože neměl radar, musel se Luma při hledání kořisti spoléhat jen na svůj zrak. Hledal záblesky z výfuku jejich motorů. Někteří piloti občas zapomněli zasnout poziční světla nebo je rozsvítili příliš brzy. Tentokrát netrvalo dlouho a vzlétající nepřátelský pilot udělal osudovou chybu. Nechal rozsvícená světla. Navigátor spatřil, jak se k nám blíží bílé světlo. Bílé světlo bylo na přídi a na zádi. Byl to Messerschmitt ME-410. Rychle stoupal. Luma se držel nepozorován v malé výšce. Když nad ním německý letoun přeletěl, naklonil Luma Moskyto do ostré 180-stupňové zatáčky. Musel Němce sestřelit dřív, než mu zmizí ve tmě. Lumovi se při pronásledování oběti rozbušilo srdce. Nechtěl jsem ho nechat uletět. Tak jsem vrazil plynové páky dopředu a dal oběma Merlinům plný plyn. Luma, zachvácený loveckou horečkou, Němce skoro předlétl. Byl příliš rychlý. V tu chvíli se mi sevřel žaludek. Říkal jsem si, bože, takhle to podělat. Luma vysunul podvozek a uvedl Moskyto do série skluzových zatáček, aby snížil rychlost. Podařilo se mu udržet se za svou obětí. Pak zahájil palbu ze všech osmi hlavních. Když jsem stiskl spoušť, okamžitě jsem uviděl explozi. Musel jsem hned potlačit, abych se vyhnul troskám. Později se Luma dozvěděl, že pilot, kterého sestřelil, byl německé noční ESO. Tu noc už sestřelil pět britských bombardérů. Potom přistál, aby dotankoval a doplnil munici. Samým zrušením zapomněl zhasnout světla.
Luma zmizel ve tmě. Moskyto předvedlo své smrtící žihadlo. De Havilland DH-98 Moskyto byl jedním z nejrychlejších letadel druhé světové války. Moskyto mělo lehký drak postavený ze dřeva a poháněli ho dva motory Merlin, každý s výkonem 1620 koní. Dosahovalo rychlosti přes 600 km v hodině a bylo známé pod přezdívkou Woodenwonder, dřevěný zázrak. Neexistovalo žádné letadlo, které by bylo v té době schopné mne dostihnout. Jeho výkony a výzbroj 4 kulometů ráže 7,7 mm a 4 kanónů ráže 20 mm dělali z Moskyta protivníka, kterého nebylo radno podceňovat. Moskyta mohla plnit celou řadu různých úkolů. Meteorologický průzkum, fotografický průzkum, útočné mise spojené s bombardováním nebo hloubkové nálety a postřelování pozemních cílů. Jeden takový hloubkový nálet umožnil Lumovi zaútočit na cíle za bílého dne. března 1944. Moskyto kanadského letectva s pilotem Lou Lumou se znovu plížilo přes kanál La Manche. Letět za bílého dne bylo pro pilota a jeho navigátora nezvyklé. Těmto akcím se říkalo Daylight Ranger. Útočili jsme za dne současně dvojicí letounů. Ale každý musel mít svůj vlastní letový plán. Lumovým dnešním cílem bylo letiště na německo-francouzské hranici. Plán byl velice jednoduchý. Měli přiletět maximální rychlostí, udělat překvapivý průlet, způsobit co největší škody a zmizet. Asi 10 kilometrů od letiště Luma pozoroval cíl. Byl to jednomotorový cvičný Junkers V-34. Věděl, že musí sestřelit protivníka dřív, než zburcuje všechny v okolí. Připlížil se do střelecké pozice. 8 hlavní zahřmělo najednou. Pod úderem plné dávky se německé cvičné letadlo rozpadlo už ve vzduchu. Nejspíš ani nevěděl, co se stalo. Luma pokračoval rychlostí kolem 600 km v hodině směrem k letišti. Když se přiblížil, uviděl celou řadu cílů. Ve směru letu byly na zemi ve tvaru písmene L vyrovnané letouny a kluzáky. Rozhodli jsme se, že uděláme jen dva průlety. Jeden schodu, zatáčku, průlet nad druhou řadou a pryč. Rychlý úder a vypadnout. Moskyta prolétla těsně nad nepřátelskými letadly a postarala se, aby už znovu nevzlétla. Zarámovaná výbuchy protiletadlové palby začala Moskyta stoupat, zanechávajíc za sebou po úspěšné misi kouř, skázu a spoušť. V polovině cesty zpět ke kanálu Luma pozoroval další cíl. Potom jsem uviděl Junkers JU-52. Byl to starý trojmotorový transportní letoun. Skutečně zastaralý stroj.
Truma se vrátil bezpečně do Anglie s pátým vítězstvím na kontě. Byl jediným Američanem, který si vylétal titul ESA na moskytu a byl dobrým příkladem toho, jak má stíhací pilot využívat rychlost k vybojování vítězství. Víte, některé zásady boje platí i pro dnešní piloty stíhacích a útočných letadel. Moskyto si na evropském válčišti získalo výbornou pověst díky vysoké rychlosti a silné výzbroji. Ale v Tichomoří náležel titul nejrychlejší spojenecké stíhačky jinému letounu. Dubna 1945. Korséry F-4U americké námořní pěchoty hlídkovaly nad pobřežím Okinavy. Letku od peruti VMF-323 Dead Rattlers vedl poručík Jerry O'Keefe. Byli pověřeni speciálním úkolem typickým pro konec války. Měli najít a zničit japonské kamikaze dřív, než napadnou americké lodě. Hlídkovali jsme nad určenými loděmi více než 2 hodiny, aniž bychom zaznamenali v oblasti nějakou aktivitu nebo letoun nepřítele. Najednou jsme z lodí pod námi dostali hlášení, že se od severu směrem od Japonska blíží velká skupina nepřátelských letadel. Skupina sebevražedných letadel se hnala směrem k americkému svazu. Japonci začínali rozpouštět sestavu a rozptylovali se, aby americkým stíhačům křižujícím v oblasti stížili útok. Jedna z hlídek, vedená Jerry O'Keefem, byla nad nimi a rychle se blížila. Jestliže máte nad protivníkem převahu v rychlosti 80-100 km v hodině, nic vás nenutí pouštět se s ním do manévrového souboje. Místo toho můžete provádět přepady s převahou výšky, udělat rychlý průlet, zasáhnout cíl, opět vyměnit rychlost za výšku a tak si neustále udržovat převahu. O'Keefe si vybral za cíl osamělý střemhlavý bombardér VAL, letící pomalu dole na jeho 2. hodině. Vrazil plynovou páku až po zarážku a přešel do střemhlavého letu. Byl rozhodnutý získat první sestřel. Dubna 1945. Pilot Corsairu Jerry O'Keefe útočil střemhlavým letem na letoun japonského kamikaze. Cíl už vyplnil celý zaměřovač. O'Keefe provedl ukázkový palebný přepad jako během výcviku. Jeden průlet a VAL se pod palbou kulometu rozpadl. Američan vyrovnal. Přímo před ním bylo dalších 6 valů. Výkonný Corsair pomalé střemhlavé bombardéry bez problémů dostihl. D-3A2 VAL byl páteřním typem střemhlavého bombardéru japonského námořnictva v Tichomoří. S pevným podvozkem a slabým motorem s výkonem 1300 koní neměl v souboji prakticky žádnou šanci. F-4U Corsair byl nejmodernějším typem stíhacího letadla v Pacifiku. Letoun s křídly zalomenými typicky do dvojitého V si získal dobrou pověst díky vyvážené kombinaci vysoké rychlosti a palebné síly. Corsair ve své době překonával každého japonského protivníka. Výkonnost Corsairu zajišťoval legendární hvězdicový motor R2800, stejný, jaký poháněl Hellcaty nebo Thunderbolty.
R-2800 byl synonymem pro stíhačky druhé světové války. Byl to spolehlivý a mimořádně výkonný motor. Corsair měl maximální rychlost přes 700 km v hodině, což z něho dělalo nejrychlejší stíhačku zavedenou tehdy do výzbroje. Jerry O'Keefe využil rychlost svého Corsairu ke zkrácení vzdálenosti mezi ním a šesticí japonských střemhlavých bombardérů VAL. Byl jsem za nimi a chtěl jsem je sestřelit všechny, ale tak jednoduché to zas nebylo. O'Keefe zaměřil vedoucího skupiny a stiskl spoušť. Minul jsem ho. Opustil formaci a zatočil prudce vlevo. Rozhodl jsem se zůstat za ním, dokud ho nedostanu. VAL se ponořil do mraku. O'Keefe v závěsu za ním. Na chvíli jsem vysunul přistávací klapky, abych ho nepředlet. Nakonec pilot VALu vyletěl z mraku. Oblačnost nebyla dost silná, aby se v ní schoval. Začal jsem ho zprava ostřelovat. Explodoval ve vzduchu. Když se O'Keefe vrátil do boje, řítil se přímo proti němu další VAL. Minuli jsme se a oba jsme přešli do zatáčky. Snažili jsme se získat výhodu nad protivníkem. V pilotovi VALu bylo srdce stíhače. Dva letouny bojovaly v malé rychlosti těsně nad vodou. Pilot Corsairu zpomaloval vynucenými zatáčkami, aby se nedostal na hranici pádu. Vysunul i vztlakové klapky. VAL dokázal přesto letět pomaleji než on a snažil se dostat na vnitřní stranu zatáčky. Při druhém průletu se O'Keefovi podařilo dosáhnout několika zásahů. Střemhlavý bombardér kouřil, ale jeho pilot to odmítal vzdát. Pilot kamikaze přitáhl a chtěl Corsair alespoň srazit taranem. Jsem přesvědčen, že se rozhodl vzít mě sebou, ale o to jsem nestál. O'Keefe prudce přidal plyn. Přitáhl jsem až na břicho, abych se mu vyhnul. Byl ale hodně blízko. Opravdu mě dost vystrašil. VAL se převrátil na záda a dopadl do vody. To bylo O'Keefovo těžce vybojované třetí vítězství. Stíhačka stoupala. Pilot věděl, že výšku může kdykoliv vyměnit za rychlost. Vyrovnal ve výšce 3000 metrů, když pod sebou spatřil další VAL. Následující sestřel se podobal tomu prvnímu. Na druhé hodině pod sebou spatřil cíl. Pilot kamikaze neměl tušení o blížícím se nebezpečí. Vypadalo to, že se někteří piloti vůbec nedívali kolem sebe. Většinou ani netušili, co se kolem nich děje. O'Keefe zvýšil rychlost a předvedl další učebnicový sestřel s převahou rychlosti. VAL se zřítil po první steči. Když pilot nabíral výšku po svém čtvrtém sestřelu, spatřil v dálce osamocený VAL, který beze vší pochybnosti útočil na americké lodě.
Pro O'Keefa a další piloty hlídkující u Okinawy proti kamikaze byla limitujícím faktorem zásoba munice. O'Keefe využil při nedostatku munice svou další zbraň. Rychlost. Soustředil se na zamíření, zadržel dech a teprve potom stiskl spoušť. Poručík Jerry O'Keefe se stal SM z 5 sestřely během jediného dne, když už mu v zásobnících kulometů zbylo jen posledních pár nábojů. Celkem ten den stíhači Perutě, Dead Rattlers, sestřelili 17 letadel. Žádnému kamikaze se tehdy nepodařilo zasáhnout americké lodě. O'Keefe a další piloti jeho Peruti rozprášením útoku zachránili tisíce životů námořníků. Za to jim patří obrovské poděkování. Corsair se na tichomořském válčišti osvědčil jako účinný letoun. Ale konec druhé světové války přinesl obrovský technický pokrok. Piloti vycvičení na letounech s pístovými motory se přeškolovali na rychlé proudové stíhačky. Válka v Koreji se stala první válkou proudových letadel, v níž byla rychlost důležitým faktorem, který působil ve prospěch spojenců. 17. listopad 1950. Čtveřice proudových stíhaček F-86A Sabre se řítila mrazivou oblohou nad Severní Koreou. Byla to jedna z prvních akcí nových proudových stíhaček s šípovými křídly. Všichni věřili v úspěch. Než přišli do výzbroje F-86 s šípovými křídly, piloti létali na F-80 s přímými křídly. Bylo to dobré letadlo s dobrými výkony, ale na nové MiG-15 nestačilo. MiGy masakrovali naše bombardéry. Museli jsme znovu vybojovat vzdušnou převahu. Akci vedl podplukovník Bruce Hinton. Severokorejci netušili, že Američané zavedli do výzbroje nový letoun. A Hinton je chtěl nechat přitom. Hlídkovali jsme velmi malou rychlostí. Předstírali jsme, že jsme F-80. Věděli jsme, že tak vylákáme MiGy k souboji. U stíhacího letectva se říkalo, že kdo neblafuje, neumí bojovat. Oklamání nepřítele, abychom ho vylákali k boji, zvyšovalo prestiž válečníka. Vše bylo ospravedlnitelné. Nepřátelé se objevili během několika minut. Hintnovo číslo 2 ohlásilo, že cizí letouny přeletěly řeku Jalu a rychle se blíží z 9. hodiny. 4 lesknoucí se MiG-15 se chystali k útoku. První souboj nejrychlejších proudových letadel té doby začínal. prosinec 1950. Pilot Sabre Bruce Hinton se snažil zachovat si chladnou hlavu. K jeho letce se velkou rychlostí blížily nepřátelské MiGy, ale on nechtěl prozradit, s kým mají tu čest, dokud se nepřiblíží a nezaútočí. Všichni věděli, že bychom měli zaútočit jako první, nebo že si koledujeme o problémy. Pokud by se dostali za nás, bylo by zle. Jediná věc, o kterou jsme nestáli, bylo mít MiGy za zády. Pozemní letovodi přikázali pilotům MiGů, aby se před zahájením boje přiblížili k Američanům na menší vzdálenost. Když prolétli pod čtveřicí Sabrů, Severokorejci mohli rozeznat siluety s šípovými křídly. K jejich překvapení to byly stejně výkonné letouny, jaké sami řídili. Ve skutečnosti byly MiGy dokonce trochu pomalejší než F-86. Americká past sklapla. Když pod námi prolétali, dal jsem rozkaz odhodit přídavné nádrže. Všichni jsme se jich zbavili bez problémů. Začali jsme manévrovat. Hinton zahájil zatáčku doprava a posunul plynovou páku po zarážku. Nejdřív jsme museli nabrat rychlost.
Přiložil jsem pod kotel a letadlo se probralo k životu. Rychlost se vyhoupla na nějakých 85 setin machu. Piloti Hintnovy letky potlačili a dostávali se migům na 5. hodinu. Vzdálenost se rychle zkracovala. Lehčí mig měl větší stoupavost a dostup než Sabre. Měl také těžší výzbroj v podobě 3 kanónů. Sabre měl mírnou převahu v maximální rychlosti a těžší drak mu umožňoval dosáhnout ve střemhlavém letu téměř rychlosti zvuku. Oba letouny měly své přednosti i své slabiny, takže jejich šance byly vyrovnané. S nástupem proudové éry se dosažitelná rychlost blížila rychlosti zvuku. Oba stroje byly schopné dosáhnout rychlosti kolem 94 setin machu. Co to znamenalo? Že jsme se vrátili zpět k manévrovým soubojům. Roj migů se rozdělil. Hinton si vybral vedoucího. Jeho číslo 2 se odpoutalo směrem doleva. Udělali fatální chybu. Točili každý na opačnou stranu. Hinton se srovnal do střelecké pozice. Byl to velmi dobrý střelec. Rychloměr ukazoval 95 setin machu. Kritická rychlost před prolomením zvukové bariéry. Američan si vybral cíl. Původně jsem pronásledoval vedoucí letoun, ale během manévrování jsem zamířil na ten bližší. Ve vzdálenosti asi 500 metrů stiskl spoušť. Viděl jsem, jak střely zasahují jeho stroj, jak se některé odrážejí. Ale on nic nedělal. Letěl dál a nechal mě po sobě střílet. Korejec vysunul brzdící štíty. V tomto okamžiku udělal druhou chybu, když chtěl zpomalit. Možná, že chtěl uniknout ve vývrtce, nebo chtěl, aby ho Sabre předlétl. Abych se udržel za ním, musel jsem také zpomalit. Nechtěl jsem se dostat před něj. Hinton ho téměř předlétl. Byl přímo pod břichem protivníkova letounu. Když zvedl hlavu, mohl klidně počítat nýty na potahu. Zoufalý pilot migu udělal výkrut a přešel do klesání. Doufal, že se Američana zbaví. Marně. Pronásledoval jsem ho a vypálil po něm dlouhou dávku. Několik střel schytal, pak ztratil vládu nad letounem. Mik se roztříštil o zasněženou zem. Zbytek migů využil svou dobrou stoupavost a snažil se prchnout z boje. Vrazili plynové páky na doraz dopředu a začali stoupat. Sabry se za nimi nedokázali udržet. Hinton dosáhl prvního sestřelu na Sabru. Během několika týdnů se vzdušná převaha nad Koreou vrátila zpět do rukou spojenců. Přestože měl Sabre podzvukový drak, dokázal, že rozhodujícím faktorem v leteckých soubojích je rychlost. Když se podařilo lépe prozkoumat aerodynamiku vysokých rychlostí, nastoupila další generace stíhacích letadel, která díky konstrukčním změnám dokázala překonat zvukovou bariéru. Nadzvukové letouny, jako třeba F-4 Phantom, měly svůj bojový start na obloze severního Vietnamu. Jedna ze zkušených osádek to všem ostatním ukázala, když dosáhla historicky prvního kanónového sestřelu při nadzvukové rychlosti. 2. červen 1972, Tatrič.
probíhala komplikovaná záchranná operace, jejímž cílem bylo zachránit Rogera Lockera, operátora osádky Fantomu, který byl sestřelen před 23 dny severovýchodně od Hanoje. Letku 4 Fantomů s volacím znakem Brenda vedl major Phil Handley s operátorem Jackem Smallwoodem. Jejich úkolem bylo držet MIGy v šachu, zatímco záchranná jednotka vyzvedne Lockera. Byla to velká operace, protože vrtulníky Jolly Grand Giant a vrtulové Skyridery ho museli vyzvednout na samém předměstí Hanoje, Vietnamcům přímo pod nosem. Po několika průletech kolem zóny vyzvednutí kokpit Handleyho Fantomu ožil. Vrčení varovného přijímače na frekvenci 1000 Hz znamenalo jediné. Vietnamci odpálili pozemní protiletadlové řízené střely. Handley provedl zatáčku směrem ke zdroji signálu a hledal kouř a zvířený prach. Systém S-75 v kódu NATO SA-2 používal celkem jednoduchou řízenou střelu. Pokud jste ji včas našli, mohli jste ji snadno vymanévrovat, ale nic jsem neviděl. Falešný poplach, ale hrozba protiletadlových řízených střel přinutila letku zbavit se přídavných nádrží. V té chvíli jsme už neletěli s přídavnými nádržemi. Byl jsem jediným letounem ze 4, který nesl centrální přídavnou nádrž s objemem 2310 litrů. Velitel Handleyho druhé dvojice hlásil nedostatek paliva a musel odletět k tankovacímu letadlu. Dokončení akce tak bylo jen na Handleym a jeho číslu 2, Buddy Greenovi. V tom přišlo varování ze střediska včasné výstrahy. Ohlásili, Brenda 1, máte společnost. Nepřátelské letouny, 123 stupňů, vzdálenost 12 kilometrů. MIGy se rychle blížily ze 4. hodiny. Chystali se s Američany zatočit. Druhý červen 1972. Major Phil Handley a jeho číslo 2, Buddy Green, měli nepříjemnou společnost. Nepřátelské MIGy. Handley točil směrem proti hrozbě. Byli pod námi a můj operátor dělal všechno, aby je zaměřil. Ale tehdy jsme ještě neměli pulzně doplerovský radar. Obrazovka byla plná falešných odrazů od země. Situace se rychle zhoršovala. Nepodařilo se nám je zaměřit. A navíc i moje číslo 2, Buddy, ohlásil nedostatek paliva. Handleyho číslo 2 se potřebovalo odpoutat a dotankovat. Ale veliteli letky bylo jasné, že když se rozdělí, riskují oba. Oba Američané tedy zamířili k Tonkinskému zálivu. Při kontrole prostoru za Buddyho letounem Handley něco zahlédl. Za Buddym jsem zahlédl odlesk světla. Dole, zhruba na 4. hodině. V té době létaly MIGy bez kamufláže a nic neodráželo světlo lépe než lesklý povrch MIGu. Major přikázal Buddymu, aby přelétl na jeho pravou stranu, aby měl lepší výhled. Na vzdálenost 3 kilometrů už byly jasně identifikovatelné. 2 MIGy 19, jejich silueta byla nezaměnitelná. MIG-19S byl malý a obratný s výzbrojí 3 30mm kanónů. Každý z dvojice jeho motorů poskytoval tah 32 kN. Byl to první nadzvukový letoun v sovětském arzenálu. F-4E byl poslední verzí známého Phantomu 2 ve výzbroji amerického letectva. Phantom byl původně vyvinutý pro obranu operačních svazů amerického námořnictva, ale ve vietnamském konfliktu postupně plnil roli taktického stíhacího letounu. Na jeho konci byla verze E, vyzbrojená kromě řízenými střelami ještě palubním kanónem ráže 20 mm. Phantom si svou pověst vybudoval na robustnosti a výkonných motorech. Jeho dva motory J-79 dávaly tah po 79 kN. Díky tomu byl mohutný letoun schopen dosahovat dvojnásobku rychlosti zvuku. F-4 patřil mezi nejvýkonnější letouny své generace. Jeho předností byla vysoká rychlost. Když jste uvedli Phantom do zatáčky při rychlosti 850 km v hodině, ještě stále dokázal akcelerovat.
V manévrovém souboji byl MiG-19 obratnější, ale Phantom měl výhodu ve vyšší maximální rychlosti a lepším zbraňovém systému. Phil Handley teď stál před zásadním rozhodnutím. Nádrže jeho čísla 2 byly pomalu prázdné, ale on chtěl dostat ty MIGy. Zavolal jsem rádiem. Brenda 2, pokračuj, udělám na ty MIGy jednu steč. Odpověděl hlasem klidnějším, než si umíte vůbec představit. Zůstaneme s vámi. Handley posunul plynové páky přes zarážky a točil za MIGy s přetížením 9G. Chtěl jsem je dostat. Nevadilo mi přetížení, ale z 9G jsem to trochu přehnal. S boží pomocí jsem se rychle dostal za ně. V klesání Handley překročil rychlost zvuku. Chtěl využít kinetickou energii letounu a převahu rychlosti Phantomu. Po obratu o 90 stupňů jsem překročil rychlost zvuku a vypnul forsáž. Během minuty a 42 sekund jsem vyměnil půl tuny paliva a 5000 metrů výšky za rychlost, potřebnou k dostižení MIGu. Zatímco Handley klesal, jeho číslo 2 Green stoupal, aby nabral výšku a ušetřil palivo. Vedoucí MIG udělal osudnou chybu. Stoupal za Greenem a Handley mu umožnil, aby se za něj zavěsil a zaměřil řízené střely. Handley se dostal MIGu na 6. hodinu, umístil na něj záměrný obrazec a odpálil 2 řízené střely AIM-7 s perou s poloaktivními hlavicemi. U první se nezapálil raketový motor, takže jen odpadla. Motor té druhé se zapálil, ale raketa ztratila cíl a odletěla pánu bohu do oken. Handley měl téměř 2x vyšší rychlost než jeho protivník. Kdyby takhle pokračoval dál, brzy by ho předlétl. Chtěl si uchovat kinetickou energii a rychlost. Aby nespomalil, musel uletět větší vzdálenost. Přitáhl a udělal široký sudový výkrut. Uletěl zhruba 5x delší dráhu než MIG. Tím si udržel rychlost a zároveň zůstal za MIGem. Handley spotřeboval radarem naváděné střely. Zbývaly mu jen 2 notoricky poruchové AIM-4 Falcon s infrahlavicem. Byly to mizerné střely, ale nic jiného jsem neměl. Tón ve sluchátkách potvrzoval, že hlavice zaměřily cíl. Vrčely jako elektrický holící strojek. Vrčení ve sluchátkách zesilovalo. Handley stiskl spoušť. Druhý červen 1972. Major Phil Handley odpálil své 2 zbývající řízené střely. Ale technika ho opět zklamala. Jedna ani neopustila závěsník a druhá šla opět někam do háje. Handley mu zůstal už jen 20mm kanón. Při rychlosti 1450 km v hodině se musel smířit s nadzvukovou verzí souboje. Musel se pokusit o první sestřel kanónem při nadzvukové rychlosti v historii letectva. Handley byl člověk, který postupoval podle plánu a nepočítal s tím, že nebude nic fungovat. Jenže teď, když ho moderní technologie nechali ve štychu, myslíte, že to vzdal? Ne, udržoval střeleckou pozici. Handley byl zde. Vedoucí MIG a jeho číslo 2 byly tady. I když se Handley držel v závěsu, potřeboval se dostat do střeleckého úhlu. Při takové rychlosti nemůže letoun moc kličkovat. Může dělat jen širokou zatáčku. Když ho chcete dostat, musíte jeho zatáčku přetnout. Namířit před něj, vypálit s předstihem a nechat ho proletět tou dávkou. Vedoucí MiG-19 točil ostře vpravo.
Handley mohl na vlastní oči vidět, jak je obratný. MiG-19 zatáčel velmi rychle. Neměl jsem šanci dostat se na vnitřní stranu jeho zatáčky. Musel jsem střílet s velkou opravou. Handley točil doprava a řídil se za pomalu letícím MIGem rychlostí 450 metrů za sekundu. Nesměl udělat žádnou chybu. Kdyby MIG nesestřelil svou poslední zbraní, předlétl by ho a sám by se stal cílem. Handley začal předsazovat záměr na MIG a přitom ho nesměl spustit ze zorného pole. Dlouhý nos Phantomu mu zakrýval výhled. Nemohl jsem zamířit přímo před něj, protože příď mi zakrývala výhled. Takže jsem ho musel udržovat pod sebou v bočním skle čelního štítku a v poslední chvíli dotočit za ním a celou dobu držet spoušť. Rychlá třísekundová dávka. ...310 projektilů ráže 20 mm se řítilo do dráhy MIGu. Dávka přešla napříč celým letounem. První střely zasáhly kořen levého křídla, levou část přídě, kabinu, kořen křídla, ocas. Když jsem ho minul, udělal jsem čtvrt výkrut a vyrazil vzhůru. Handley se ohlédl. Viděl jsem plno plamenů, hořící palivo a odpadávající kusy konstrukce. Převrátil se na záda. MIG dopadl do džungle. Phil Handley, přestože mu selhaly všechny řízené střely, konečně dosáhl sestřelu. Ve vzduchu bylo nějakých 25 pilotů a všichni hulákali jeden přes druhého. Nakonec jsem poznal hlas velitele, jak říká, je čas vypadnout. MIG číslo 2 točil za Handlem, ale ten letěl příliš rychle a snadno mu ve stoupání unikl. Po návratu na základnu se Handley dozvěděl, že záchranná mise, kterou i on zajišťoval, byla úspěšná. Přepnuli jsme na frekvenci základny u Dorn. Probíhala tam obrovská oslava. Roger Locker byl sestřelen a oni ho odtamtud dostali. Handleyho sestřel měl historický význam. Při indikované rychlosti 1,2 Machu šlo o první a dosud jediný zaznamenaný sestřel kanónem při nadzvukové rychlosti. Nejmodernější letouny jsou schopné překonat dvojnásobek rychlosti zvuku. Její význam pro přežití v boji zůstává stejný. Naskýtá se otázka, jak rychle je dost rychle. Otázka, kterou si klademe, je, když budeme mít přímachovou stíhačku, co s ní budeme dělat? Protože jestli nemá protivník letouny nebo stíhačky schopné dosahovat rychlosti 2,8 Machu, k čemu nám bude tak obrovská převaha rychlosti proti ostatním soudobým letounům? Současné taktiky letectva zajímá spíše celková výkonnost zbraňového systému letadla než letové výkony stroje samotného. Máme výkonné a účinné radary, máme komunikační systémy odolné proti rušení a máme velice účinné řízené střely s dlouhým dosahem. Technologie utváří podmínky vzdušných soubojů. Ale když se zeptáte pilotů, pro ně je rychlost stále podstatná. Když dáte pilotovi vybrat mezi letovými výkony a snadnou řiditelností, každý si vybere letové výkony.